pozor, propojujeme vás do živého vysílání. Jo, dobrý. Já jsem dělal od domovníka až po ředitele firmy všechno. Dělal jsem i ředitele hotelu, ředitele firmy a nakonec 5 let před revolucí jsem vexloval. Taková ta třetina prostě těch lidí, když jež, co to je za vytlipy patlanýho magora, že jo, ten musí být světej a tak dále. Vůbec ne. Aby toto člověk mohl dělat, musí být velmi koncentrovaný. To málo kdo ví. A to jsem se bála. Vy tady jste úplně na pokraj síly. Vůbec mě to nějak nevzalo, nebo nějak, aby jsem si nějaký mindráky házela do klíny nebo do hlavy, to už vůbec ne. Je potřeba si dát ruku na to bříško a říkat si, mám tě ráda, moje druhá čakro, která ovlivňuje ždělohu, vaječníky. Je to prostě o vzdělání. Já studuju 25 let duchovní cestu a musíte hodně se snažit, abyste všemu rozuměl. Věštec má asi velkou moc. Někteří lidé totiž na věštce spoléhají úplně ve všem a chtějí na něho hodit zodpovědnost za svůj život. Jsem invalidní důchodce, prodělal jsem průvozu a jsem nepohyblivý. Jo, když oni nabízejí určité ty léčebné věci a je to potřeba, tak ty peníze za to obětují. Já jsem chtěla připojit na pana Plamínka. Ano, jste u mě, já vás zdravím. Ale nemám zájem o to, aby mi každý něco říkala. Stálo mi to 1000 korun.